Alenka v říši divu, ty spíš? Alenka se toulala říši divu a potkala modrou housenku sedící na houbě. Housenka kouřila velmi zvláštní dýmku a každý obláček kouře vytvářel jiné písmeno. Ty spíš? Zeptal se jí kouř. Já že spím? Divila se Alenka a poškrábala se na hlavě. No, ani nevím. Mám tolik starostí s tím, jak se odsud dostanu, že nemyslím na nic jiného. Možná spím, co já vím. Ty víš, odpověděla housenka a vyfoukla oranžový a červený obláček. Já že vím, zeptala se Alenka. Ano, víš, řekla housenka. Například otvíráš pusu a přitom nemluvíš. Aha, ty myslíš, že zívám, řekla Alenka. Ne, nezívla jsem si. Housenka si však zívla a zeptala se. A necítíš, jak ti víčka těžknou? Jestli mi těžknou víčka? Opakovala Alenka. Zamrkala, aby zjistila, jestli má oči pořád ještě svěží. Ne, řekla pak housence. Moje víčka nejsou o nic těžší než jindy. Aha. Náhle zamrkala víčky a začala vážně pokývat hlavou. Možná si ospala ty, pochopila náhle Alenka, když si housenku lépe prohlédla. Jo, zeptala se housenka. No, zívla si, pak ti klesla víčka a začala si skývat, vysvětlila Alenka. Já určitě nespím, namítla housenka. Protože mi nikdo nespívá u kolébavku, tvrdila. Tak já ti zaspívám, jestli chceš, nabídla se Alenka. Prosím, žrnila housenka. Tak ano, no ale, mumlá si Alenka. Jenže od chvíle, kdy vstoupila do říše divu, si nemohla ani za nic vzpomenout na žádnou písničku nebo básničku, kterou předtím znala. Tak já zkusím jednu lehkou, řekla, pokrčila rameny a začala zpívat u kolébavku. Když tu ukolébavku zopakovala asi 10krát, zeptala se housenky. Tak jak se ti líbila? Přijď jindy, řekla housenka. Asi jsem ospala. A na to housenka tvrdě usnula.